Dámy a pánové, právě začal Brawl Talk, máme na dráti 427 tisíc lidí. A jdeme na to, jdeme na to, máme tady nový legendární brawler já jsem teďka vstával, ale se hrozně omlouvám za to, jak vypadám. Za to, jak je to sestříhaný, není to sestříjaný. Máme tady Brawl Uin, což by mělo souvisit s Halloweenem, máme tady Ryana, Franka a Dannyho, kluci čau, já vás zdravím. <laughs> To už je asi nová brolerka Ember. OK. Tak ty útoky. Tohle to už je asi ta nová legendární brolerka, dámy a pánové. Zase je to unikátní útok, teda unikátní mechanika. Oh, hodně hustá superabilitka, ta se mi líbí, ta se mi líbí. Její superabilitka funguje tak, že hodíte obrovskou prostě kapku oleje, jo, která prostě bouchne. Máme tady skin na Boa, skin na Bibinu. Oba jsou jako halloweenský, mají být strašidelný, to se mi nějaký líbí, to je dobrý. Ne, přidali pět nových skinů, dámy a pánové. Nestihl jsem projet na koho, mohli by je tam ukázat všechny? Dobře, nestihl jsem to reálně ani udělat. Díky. Rosa dostala první skin, Brawl Owen Rose. Nechce se mi tomu věřit, to je neskutečný. OK. A bude možný ho vyhrát speciálníma challengema. Wow, OK. Kolik máme lidí na drátě? Kolik lidí se nám kouká? Kouká s náma 550 tisíc lidí je to 330 tisíc lajků. To je neskutečný, ten čet se tam nezastavil. Je to hustý, já jsem si konečně přistal, chtěl bych to dneska stihnout, vydat jako nějak normálně. A v tom Championshipu se bude hrát o 1 milion dolarů, což je super, ale to nás tady v Česku samozřejmě zajímá. Vrací se mapa Graveyard Shift, myslím, že se tak jmenovalo, uh, což je zase mapa, která je strašidelná. Ok, co nám při co přichází do Brawl Stars? Tvoření map? Aha, já jsem myslím, že to bude víc, ne. Brawl Maps? Tak to je zajímavý, to jsem zvědavý. Mají fakt dobrý skiny, mají na sobě náhozený fakt dobrý skiny. Ale abych vám byl lidi naprosto upřímný. událo se tady toho teďka tolik, že jsem pochytil možná tak třetinu. Takže se to teďka pustíme všichni ještě jednou, uděláme si ještě rychleji rewind a pokusíme se to probrat ještě jednou. Co vlastně všechno novýho je tady. Takže není nic jednoduššího než F5, -ka. Video by teďka mělo být už záznamu, který má 3 minuty 30 sekund. Samozřejmě, je to plný epických záběrů, jo. A jdem na to, jdem si to v klidu probrat. Brawl O'Win, nový prostředí. A tohle z toho prostředí je údajně domovem téhle nový brawlerky, která se tady jmenuje Ember. V ruce drží pochodeň a vlastně její útoky. Jsou jenom v ohni. jenom v ohni. Je to fakt je to efektivní. Připomíná mi trošku Max, za prvý tím, jak vypadá, za druhý um, tím, co střílí. Wow, a věc, který jsem si všiml až teďka, kterou jsem úplně přeslechl, neviděl. Ta mechanika toho jejího útočení je speciální v tom, že vy vlastně můžete ten attack button jo držet s tím, že v moment, kdy ho držíte, tak prostě furt střílíte. Není to, že byste měli tři nabití, že byste měli dvě nabití, nebo že byste měli čtyři nabití, jako to má třeba Brock, že jo? A nebo právě Max. Ne, dámy a pánové, tohle sto je na jedno kontinuální nabití, který se taky kontinuálně vybíjí. Takže to můžu držet a můžu prostě střílet třeba 4 sekundy v kuse, jestli to chápu dobře, jestli to teda uh, vydrží tak dlouho. Tak to je nářez. S tím, že ta superabilitka funguje tak, vyhodí, řekněme, uh, sklenici plnou voleje a ten olej potom musí samozřejmě svým klasickým útokem, logicky, protože střílí v ohen, podpálit. Což znamená, vyhozením superabilitky vlastně neuděláte vůbec nic, vidím, musíte ještě podpálit. Ale když ji podpálíte, tak si myslím, že to bude stát sakra za to. Jo, jo, tady to přesně týbek zapálil. Wow! Fakt to vypadá hustě. Máme tady teda Underworld Bow a máme tady Zombie Oba velice zajímavý. Pak tady máme teda těch pět nových stříbrných a zlatých skinů. Uh, těch se dočkal Bull, Barley, Rico, Mortis a Frank. Chlapi tak jo. To jsem na vás zvědavej. První skin Rosey, brolowin Rosa, OK. Součástí tohohle updateu taky bude brolowin Challenge, což bude zase challenge na víc s tím, že tam budete moc prohrát. Třikrát, pokud prohráte po čtvrtý, tak jste vyřazený. A pokud se dostanete přes všechny ty fáze, přes všechny ty stage, tak můžete vyhrát ten Rosa skin jako první na světě. Jo, tady kluci říkají. Pak jsou ještě nový skiny Challenge code A to je všechno. To je teda na podporu toho jejich uh, světového šampionátu, ve kterém se bude hrát o 1 milion dolarů. Okamžitě se to obješte zúčastnit, lidi. A do téhle konkrétní mapy přidali tuhle tu zajímavou novinku. Jsou to teleporty, který, jak už z nás vyplývá, uh, vás teleportují. Co znamená, když si stoupnete do jedné díry, tak uh, můžete vyskočit v díře uh, druhý. Wow. Takže můžete začít trošku jinak taktizovat, jo, je to, je to zase něco nového. A všichni si vyzvedněte odměny z Season 1 protože je to potřeba, říkají kluci. Pak už vám to totiž vyzvednout nepůjde. Nevím, proč byste to nevyzvedli, ale udělejte to. A to je z tohohle updateu všechno. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste se koukali, pokud jste se dozvěděli něco nového, nebo mě prostě chcete pochválit za to, že jsem stihl vydat tohle video tak brzo, ale alespoň v to teda doufám, tak mi tam rozhodně střelte like, přilažte mi prosím odběr, podívejte se na můj merch, který najdete nahoře na kartě nebo pod prvním odkazem v popisku. Ode mě to teda všechno, mějte se krásně, užívejte si volná, nekašlete na školu. Ah, tchau.